Libeňské nádraží na jaře rozkvete, tedy přesněji veřejný prostor, který je jakýmsi předpolím železniční stanice. Celkem 15 nových stromů a další okrasné traviny, včetně cibulovin a trvalek, zvelebí dosud nevzhledné prostředí před budovou nádraží. My jsme chtěli, aby se tady ten prostor, tady ta křižovatka trošku oživila, aby byla vlastně radostná, když sem někdo přijede. Revitalizace bude širšího řádu, ale zejména půjde o výsadbu nových rostlin a nových stromů. Jsou to paulonie, je to strom, který je velmi výrazný svým kvetením, fialový výrazný květ, a pod ním jsou navrženy květinové záhony. Součástí obnovy bude i rekonstrukce záhonu u parkoviště. Výsadba bude kompozičně sjednocena a prostor oživí v různých ročních obdobích. Na jaře vykvetou cibuloviny, potom kvetou trvalky, které kvetou během celého léta až do podzimu, a na podzim se uplatní okrasné traviny, které vlastně zůstávají v suchém stavu i během celé zimy, takže ten záhon je celý rok vlastně okrasný a na jaře se znova ten cyklus opakuje. Přípravné práce se již uskutečňují, samotná proměna začne na jaře tohoto roku s tím, že dokončená by měla být do června. Už brzy se budete moci při procházce kochat ocůny nebo šaterem plnokvětým, zvaným také nevěstin závoj. Stromová místa pak ohradí jednoduché kovové oplůdky, které budou rostliny chránit před pošlapáním. Celá revitalizace, včetně povýsadbové péče, vyjde hlavní město na bezmála 1 700 000 korun. Jana Schillerová, Televize Praha.